Ty vole, ty jsi dělal kouboje. A já jako, že jdeš na motorce. Já jsem měl zjít přelbu, vole. Ha? Ante, výborně. Teď ještě pana Radise. To pana Radise. A kdo to vyfotí? Co? Vagínku. No, že jakože ho skočíš. Jakože ho skočím. Tak fotím, ještě ne. Blbci, ty vole, stačíme betonovej kuň, ty vole, s rohama, jak jsou všichni spokojení. No, ještě dám jednu radši, na leža, můžu? Můžeš, ty můžeš jít do všechno. Právě jsem přijel do hotelu. Akorát mají drobet nasráno na schodech od koní, vole. Kravý hotel. Tak ty vole, pěkně nasráno, fuj ty vole, tam se ani nepůjdu v gumovkách, ty vole. Ty vole. Se o to málo starali, proto. Stávali dáči, vole, s popalášema.